Lukáš je velký bojovník. Obdivuju ho za to, co všechno zvládne. Jsou ale přece jenom činnosti, při kterých potřebuje pomoc. Naštěstí má spoustu ochotných přátel. Dobrý den, jsem Lukáš, jsem z Brna, je mi 27 let. Jsem na kociánce. Kociánka je pro tělesnou postiženou mládež. A je mi tady fajn. Chodím tady do školy, studuju zpracovatele přírodních pletiv. A tady je můj kamarád Tomáš. Tomáš, prosím tě, podej mi ten košík. A tohle jsem dělal já, tento výrobek. S Lukášem se znám 8 let. Nejsem jeho pečovatel, jsem jeho kamarád. Chodíme spolu do hospody, na výlety nebo na křesťanský mládeže ho taky vozím. Taky u nás tráví Vánoce doma. A Lukáš má mnoho dalších kamarádů a to je doklad toho, že co vlastně nezvládne rukama, nohama, tak zvládne ústy. On zvedne telefon a hned dokáže druhého člověka přesvědčit, proč má za ním přijet a proč mu má pomoct s tímhle a s tímhle. Rád cestuji, rád jezdím vlakem. Jeden kamarád mě pomůže z do vlaku a další kamarád mě pomůže v Praze. Za pár dnů jedu do Prahy na Kavčí hory a už se tam velmi těším. Přivítejte Lukáše. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer, Lukáši. Jsem moc ráda, že jste tady, že vás poznávám. Moc mě těší. Já pokud můžu hnedka na úvod, Ano. když jsem krát pozval Honzu a Zuzku. Honzu a Zuzku, říkal Ano. jste? Máme je tady, pojďte za námi. Dobrý večer. Dobrý večer, Zuzko, vítám vás. Dobrý večer, Honzo, vítám i vás. Tak prosím, posaďte se k nám. Ještě paní Ester, já mám pro vás překvapení. Prosím tě, vyndáš to. Tak to jsem... To je pro vás. To je ten košík, který jsme viděli. Podívejte se, co jsem dostala krásný. Tak ten je krásný, děkuju. To jste mě dostal, Lukáši. To jste fakt vyráběl sám. Ano, vlastnoruční výroba. Tak to si toho opravdu moc si toho vážím. Tak ovoce bych do toho mohla dát, že jo? Nebo co se do toho hodí? Nebo třeba pečivo nějaký. Moc hezký. Děkuju. Tak já ho tady takhle vystavím, ano? Abychom ho viděli. Díky moc. Lukáši, Zuzka a Honza jsou tady s vámi jako psychická opora, nebo kvůli čemu jste je tady chtěli mít u sebe? Ano. Nebo aby vytáhli ten košík? Ne, jako psychická podpora. Jsou to dva kamarády z Brna, takže si často vydáme. Honza se mnou jezdí na různé akce a Zuzka vlastně taky, jsem tam se potkáme a Zuzka mě vlastně pomohla napsat ten e-mail semka do pošty pro tebe. A chtěl bych za to poděkovat. Ahoj, Jančo, prosím tě, pojď. Tady další kamarádka, asistentka s krásnou růžičkou. Vy jste si to všechno takhle připravil. Pro mě? Jo! Děkuji. Tak to je krásný. Vy jste si to všechno takhle zorganizoval, vymyslel. Včetně překvapení, to jste vůbec nečekala. Nečekala vůbec. Já jsem akorát dal rozkazy kamarádům, co mají zařídit. Dal jste rozkazy a oni rádi poslechli. A oni poprosili se mě teda. Já si myslím, že to byly spíš prosby než rozkazy, že jo? Lukáši, a vy jste sem přijel opravdu vlakem, jak jste to měl naplánováno? To zvládáte všechno takhle? No, ano, no. Mám právě těch hodně kamarádů, takže když potřebuji někam jít, tak musím požádat jednoho kamaráda, aby jel se mnou z Brna. Tam mě případně někomu předal. No, a tak, no. To je moc dobře, že máte kolem sebe tolik lidí. A vy jste asi kolem Lukáše rádi, ne? Já si myslím, že s Lukášem, že to není jenom tak, že byste
oni chtěli pečovat a pomoct mu, ale že to je i pro vás přínos, že to je i pro vás asi zábava být s Lukášem. Je to fajn? Vnímám to dobře? Vnímáte to naprosto správně. Já myslím, že Lukáš nám přináší spoustu radosti. Je s ním ohromná legrace a já si čím dál tím víc uvědomuji, že ty bariéry, které překonává Lukáš, jsou často jenom v nás, v lidech. A Lukáš je prostě živým důkazem toho, že i co se zdá nemožné, se může uskutečnit. To je skvělé. Jak dlouho Lukáše znáte? Já znám Lukyho poměrně krátce. Intenzivně bych řekla necelé 3 roky, ale za tu dobu jsme toho spoustu prožili. Já myslím, že stejně. Taky tak 3 roky. Ale byly to intenzivní 3 roky. Ano? A vy tady máte ještě další kamarády. Dobrý večer. Publiku další 4. Tam Luděk je z Prahy, tady Roman je taky z Prahy. Já tu znám tak měsíc a půl. A tady je můj kamarád Pavel. Spolu si známe tak 3 roky, 2, nevím. No. Dobrý večer, vítám vás všechny. Díky za to, že jste přijeli. Chcete ještě něco dodat k tomu, co říkala Zuzka nebo Honza? Tak já bych možná dodal k těm bariérám. Mně se hrozně líbí, co říká Zuzka. A myslím si, že hodně toho dává i Lukáš nám. A my třeba jsme se poznali s Lukášem na jedné akci, kde musíme překonávat 33 bariér, tedy od spoda toho domu až nahoru je 33 schodů. A tak je to sranda vidět ty kluky, kteří jako rádi přiskočí a ve 3 ho táhneme po tom úzkém schodišti a vždycky ho tam vytáhneme. A pěkně si ještě u toho zaposilujeme, takže vždycky říkáme, že posilovna zdarma. Lukáši, už se teď zeptám vás, koho jste si pozval do Pošty pro tebe? Vy už tady máte spoustu vlastně přátel, blízkých lidí, kterým je asi možná dobře i třeba poděkovat za to, že vůbec jsou. Já děkuji, že jste přijeli mi pozvání. Já jsem si pozval osobního asistenta ze základní školy Žadan Sázovou. Aha, jak se jmenuje váš osobní asistent? Nikola. A v jaké době byl vaším asistentem, když jste byl na té základce? Když jsem byl na základní škole od 2. třídy až vlastně do 9. třídy. Jsme spolu byli v kuse těch 7 let. Jaký byl Nikola? Velmi ochotný, pomáhal mě v hodinách při různých písemkách, při zapisování do sešitů. Vlastně byl to můj takový druhý největší kamarád. Druhý největší kamarád? Ano. A který je ten první? Ten první, ten už teda nežije, bohužel. Bohužel. Tak to mi je moc líto. A my ti budeme muset dál. To byl nějaký váš kamarád? A spolužák. Spolužák. Já jsem právě chodil na základní školu do zvláštní školy pomoc, ne? Kde byli sami handicapovaní. A když byla třeba potřeba, tak Nikola jako jí pomáhal. No a když jsme se loučili ty 9. třídě, tak jsme skoro vrčeli, no. Skoro nebo úplně? Skoro, měl jsem si na krejč. Jo. Já teda taky. Lukáše, a vídal jste se s Nikolou i mimo školu? Ano, pomáhal jsem tam, když třeba rodiče se opozdili, nebo rodiče chodili do práce, tak jako mi tam mi pomáhal, jako třeba jako 2-3 hodinky. A právě, že jsme spolu jezdili i jako na školní výlety a tak. Třeba na školu v přírodě na celý týden. Takže tak. A Nikola měl předtím už nějaké zkušenosti, nebo byl poprvé u vás asistentem? Já si přiznám, já nevím. Nevíte? Ale zvládal to skvěle Ano. teda s váma. Tak to patří Nikolovi, který tady není zatím samozřejmě, ale už teď veliký potlesk, nebo zatím tady není. Ale vlastně já jsem tak dlouho přemýšlel a došel jsem na to ještě raz. Já jsem vlastně Nikolu viděl 2011 a to jsem zašel s jiným kamarádem na základní školu, jako do třídy. A tam jsem ho jakoby viděl a od té doby jsem ho jakoby neviděl.
Aha, takže vy jste se rozloučili, když jste byl v 9. třídě Ano. a pak jste se jednou ještě Ano. viděli před těmi třeba 8 lety No. a od té doby už Od ne. té doby ne. Právě, že jsem ho zkoušel hledat i na Facebooku. Bohužel e-mail, který na něho mám, tak nefunguje a telefonní číslo na něho nemám. A co byste mu rád řekl? Já bych mu chtěl říct, že mu za ty celé roky děkuju, že se mě tak staral a případně, kdybychom mohli být nějak v kontaktu. Že by byl nadále vaším Ano. kamarádem. Ano. Že byste ho přibral do té veliké party kamarádů, No, které třeba, máte. jestli jako bych chtěl. Taky byste asi rádi poznali Nikolu, ne? Je to tak? Lukáši, jak vy jste vlastně vyrůstal? Vy jste byl jedináček, vyrůstal jste se svými rodiči, když jste byl malý kluk? Vyrůstal. Vlastně, já jsem se narodil předčasně, 6 měsíci. Měl jsem bohužel váhu, jak ta 2litrová plastová flaška. Fakt. Jo. Takže jsem letěl hnedka do Brna vrtulníkem, který si to bohužel nepamatuju. Tam jsem byl. Takže byste rád měl ten zážitek z Ano. toho vrtulníku. Jo. No tak to je výzva, to je potřeba zorganizovat let vrtulníkem nějaký, abyste to mohl prožít A znovu. pak jsem byl 3 měsíce v inkubátoru. A pak pan doktor zjistil, že vlastně budu celý život na vozíčku. A že máte dětskou mozkovou obrnu, nebo Máme jaká je plně tady? moc. Jak to brali vaši rodiče? Říkali vám, nebo mluvili jste spolu o tom? Rodiče byli uzavřený, takže jako tatínek to právě nedával jakoby najevo. A mamka to brala, no. Musela se s ním taky smířit. Vy jste Jako vychovali mě vlastně oba dva do mých 16 let. A necelých, ne vlastně, počkej, vlastně do 12 let. A když ve 13 letech mamka umřela, Tam zemřela maminka. ano. To muselo být pro vás moc těžký. Byla nemocná maminka, nebo co se stalo? Měla nádor na mozku, silnou cukrovku, tak no, Že jste ztratil nejbližšího člověka, který se o vás staral. ano. Kdo se potom staral o vás dál? Táta ze začátku s jeho přítelkyní a nevím, jestli to mám tady říkat, ale bohužel tatínek měl nějaký spory se zákonem, takže byl párkrát i ve výkonu trestu. Aha. Takže proto jsem se dostal vlastně jako i na Kociánku do Brna. Tam, kde se vlastně Ano, natáčela tam se reportáž. natáčela medailonek. A teďka to bude vlastně 10 let prosinci, co tam vlastně budu. Když jsem přijížděl poprvé na Kociánku, tak to bylo velmi pro mě těžké, protože celý roky jsem byl vlastně doma a najednou jsem se ocitl, jak to mám říct, Jakoby v ústavu, V nebo ústavu, no. je to tak? a teďka tam žiju 10 let, jsem tam spokojený. Jsou tam hodný pečovatelky. Jo? Ano. Máte tam kamarády i mezi těmi ostatními, kteří tam bydlí? Pár bych se tam našel, ale já mám většinou ty kamarády jako mimo Kociánku. Prostě ty, jak tady Ano. vidíme, vaše přátele. Ano. Když jste měl Nikolu jako toho osobního asistenta, tak to vlastně bylo i v té době, kdy jste přišel o maminku? Nikola byl vám na blízku tehdy? Mamka vlastně zemřela roku 2005. Já jsem tu 9. třídu vlastně vycházel 2008 červnu. Takže já jsem právě Nikolu zvali na pohřeb, jako mamky, ale bohužel onemocněl tenkrát. Co si tak vzpomínám. Takže na pohřeb se nezúčastnil. Pohřbu se, no. Ale byl vám na blízku, Ale byl mi vlastně na jste se blízku. vídali každý den v té Ano. škole, je to tak? Ano. Co vás vlastně, Lukáši, baví nejvíc? Ne, jako mimo školní, mimo aktivitu nebo... No, já nevím, co máte
Tam jsme slyšeli, že spolu vyrazíte občas do hospody třeba. No jako jo, jsem tam jako, totiž já si věřící, uvěřil jsem Pána Boha, takže chodím do křesťanského společenství a my jednou týdně máme, říká se tomu mládež, takže se tam setkávají mladí lidi. A občas po té mládeži, když skončí ta naše skupinka, tak občas jdeme jako do hospody. Je to pro vás důležité v životě? Pomáhá vám víra? Jako, já říkám jednu věc a to furt říkat budu. Kdyby nepoznal Pána Boha, tak by nebyl muzejku. A kdyby byl zdravý, tak by dělal lumpárny. Jako, takže tak, jakože beru to jako pozitivně, jako že jsem jako na muzejku. Že to je správně, tak jak to je? Vlastně mě nepoznal ani Zuzku, ani Honzu, ani ostatní, takže Že vlastně díky tomu, co prožíváte, tak jste takový, jaký jste. ano. Díky tomu, že překonáváte bariéry a vlastně pomáháte i ostatním, aby dokázali s vámi ty bariéry překonávat. Tak vy jste říkal, že jste Nikolu neviděl vlastně v 9. třídě, jste ho viděl pak ještě jednou v roce 2010, ale to už je taky dlouhá. 2011, spletla jsou se o rok. A že jste ho nemohl najít, no tak já doufám, že pošťák Ondra to zvládl. Já taky doufám, že až mě uvidí, jestli teda přijde, že ho neštrychne. Počkejte, že ho neštrejchne, co to znamená? A že jak uvidí, Že jako se s ním nesekne, tak, Jo. tak to taky doufám. Teda. Tak se podíváme, jestli ho Ano. Ondra našel, ano? Ano. Tak prosím. Tak, při mém hledání pana Nikoly jsem narazil na problém, a to ten, že nebyl doma. Nicméně, dobří sousedé mi poradili, dali mi na ní telefonní číslo a já jsem musel s pravdou ven. Zavolal jsem mu a Nikola mi řekl, že už tady na mě čeká o 3 vesnice dál, takže jsem tu. Dobrý den. Nazdar. Mě se bát nemusí. A je hodná, pane Koučeta, Poliká v celku, dobrý den. Pošťák Ondra, Česká Já televize, vás podle znám. Pošta pro tebe. Znáte mě? Znám vás. Já vás ne, vy jste Nikola. Je to tak? Jo, tak to mě moc těší, dobrý den. Nikolo, pokud jste navštěvoval, nebo pracoval asi, Je pravda, že spíš pracoval. ve speciální základní škole Je v to Komenského ulici, Ano, ano. tak tady máte pozvání do pořadu Pošta pro tebe. Moc krát děkuji. Není vůbec zač. Řekněte mi, kdo si myslíte, že tam může být? No vůbec netuším, se přiznám, teda jako, je to pro mě teďka nový, takže asi o tom popřemýšlím, ale určitě rád asi přijdu, no. Když to Co bude jste trochu dělal v té možný. škole? Já jsem pracoval jako učitel. Co Chtěl jste jsem učil? být Všechno. Opravdu všechno? No, tak ono to speciální školství není ani tak o tom, jakoby, co, ale jak ty děti učit, no, takže ty základy by mít v podstatě každý. A myslíte, že tam může být někdo z těch žáků třeba? Tak možný to je. Nechám Kolik- se asi překvapit. Necháte se překvapit. Znamená to, že přijdete? Budu se snažit, no určitě. Děkuju. To budeme trochu možný, tak velice rád. Děkuju, mějte se krásně. Já vám Nashledanou. děkuju. Taky. Nikola přijde. Díky. Tak se to povedlo. Tak se to povedlo. Našel ho pro vás. Tak uvidíme, jestli teda přišel. Poznal byste Nikolu? Změnil se hodně? Měl se hodně. Jo. Má nějaký krátký vlasy, měl trošku další. Měl dlouhé vlasy nebo Trošku delší? malinko. A on v té škole teda pracoval jako učitel, takže on tam Jako byl... pár let mi dělal takový, ale on to asi ten nedělal takový pořád. Ale pak nám vlastně, já už nevím, jak to tenkrát jakoby bylo. Ale pak se stal jakoby třídní, takže... Aha, takže byl nejdřív asistentem A a potom byl... pak byl můj asistent takový dohromady třídní učitel. To jste měl výhodu, ne? No, měl jsem velkou výhodu. Lukáš Nikola říkal, že doufá, že to vyjde, že bude moc dorazit, tak já se jdu zeptat pošťáka Ondry, jestli je tady, ano? Ondro, jsem moc ráda, že jsme mohli Nikolu vidět v reportáži a budu ještě radši, když bychom ho mohli tady mít osobně. Jak to dopadlo? Nechť je tvé přání splněno. Pan Nikola. Díky. Dobrý večer, Nikola. Dobrý den, Nikolo, vítám Dobrý vás. večer. Dobrý večer. Tak prosím, posaďte se.
Jsem moc ráda, že jste tady. Moc mě těší. Jsem taky rád. Byl jste překvapený, když jste zjistil, že vás hledá pošťák Ondra? No, velice. Nečekal jsem to. To chápu. To vlastně je v podstatě shodná odpověď skoro všech lidí tady, že to nečekali. Vy znáte poštu? Díval jste se někdy? No, asi 1 nebo 2 díly. Jsem vzal, maminka na to kouká. Tak. Jsem si říkala, že nejste úplně náš typický divák, takže to překvapení muselo být o to větší. Teda. To chápu. Vy jste nedorazil sem sám, někdo vás ještě doprovodil, je to tak? Jo, ještě přijela se mnou maminka a kamarádi. Dobrý večer. Dobrý večer. Mě zaujalo, Nikolo, ta kontrolní otázka, na kterou se vás stal pošťák Ondra, že jste pracoval ve speciální škole. Je to tak? Co to bylo za školu? Čím byla speciální? Co tam, jaké děti tam chodily? No, tak byla to vlastně speciální škola Vyďáře nad Sázavou a chodili tam vlastně různě handicapované děti. No. Jak jste se dostal k takové práci? Studoval jste něco takového? Ne. Já jsem tam nastoupil původně vlastně jako nezaměstnaný z úřadu práce. Jakoby našel jsem se vlastně práci jako osobního asistenta, hledali k chlapci na vozíčku. Kolik vám bylo tehdy? Tehdy mi bylo 19. Ty. 19 let. No. Čekal jste dopředu, nebo tušil jste dopředu, do čeho jdete? Čím to vlastně spočívá? Nebo bál jste se toho? Nebo jste to bral? No, rozhodně jsem se toho nebál. Když jsem tam přišel vlastně, tak mě zavedli do třídy, ukázali mi. Já jsem viděl vlastně prostředí děti. Zeptala se mě paní ředitelka, jestli bych tu práci chtěl. A já jsem na to kývil a pak jsem tam zůstal 12 let. A vy jste tam pracoval jako osobní asistent nebo jako učitel? Protože v té reportáži jste mluvil o tom, že jste byl učitelem tam. No, já jsem nastoupil jako osobní asistent a pak jsem pokračoval ve své pedagogické kariéře jako vlastně pomocný asistent, pomocný učitel a pak jsem byl třídní učitel. No a pak jsem zjistil, že už to dál nejde, že bych musel dělat jenom zástupce ředitele nebo ředitele a to už je moc papírování a to už se nelečilo. Takže jste po 12 letech odešel z té školy? Po 12 letech jsem končil svou pedagogickou činnost. No. Co děláte teď? Nebo co jste dělal potom? Teď dělám zahradníka. Jsem si řekl, že nechám odpočnout hlavu a trošku se sedřu fyzicky, dokud to jde ještě. Aha. A chybí vám třeba ta práce s těmi dětmi? A tak určitě hlavně v létě, protože v červenci a v srpnu, když jsou prázdniny, tak to vždycky vzpomínám. Že to bylo fajn, že jste měl 2 měsíce volna, no, myslíte, jo? To teď schází. Když jste nastoupil v těch 19, tak jste měl někoho konkrétního? Byl jste osobní asistent pro někoho, nebo jste tam měl na starosti více dětí? Já jsem nastupoval konkrétně k jednomu chlapci, no. Co od vás potřeboval, nebo co musí vlastně takový osobní asistent zvládat? No, Lukáš byl na vozíčku a vlastně tam kolegyně, ty už, jak bych to řekl, kulantně byla na ně těžší. Potřebovali tam prostě někoho, kdo bude schopný, kromě toho, aby vlastně do vzdělávacího procesu zajistit moje nějaký osobní pohodlí a kdo bude mít prostě fyzickou věci. sílu. No. Dopravit na toaletu a zpět a takové věci. Ten osobní asistent, ale mám pocit, že to není jenom práce, že to tak jako přesahuje i do nějakého bližšího vztahu, přátelského, rodičovského, nevím, jaké tam jsou ty vazby, nebo jak jste to vnímal? No, tak určitě tam asi vzniklo nějaký pouto, no. Jako vzpomínám na Lukyho určitě. Tak, Jo. No, vlastně my jsme spolu tam byli, on vlastně byl, myslím, ve 2. třídě, když já jsem nastoupil a pak vlastně jsme spolu byli až do konce, až do 10. ročníku vlastně, než Tak to je dlouhá doba. skončil školu, no. To jsem tak navázala na to, co bylo v té reportáži. Vlastně jsem se vás ale zatím vůbec nezeptala, kdo si myslíte, že si vás mohl pozvat do pošty pro tebe. Máte třeba někoho, kdo vám zmizel ze života, třeba někoho z rodiny? No, to se ani nemyslím. To si myslím, že s rodinou jsem v kontaktu. A pokud bych to měl považovat jako vodítko, právě tu kontrolní otázku pošťáka Ondry,
zase jsem navštěvoval speciální školu, tak si myslím, že by to mohl být právě někdo z bývalých žáků, protože s kolegyněmi se vídáme takhle jednou, dvakrát do roka. Tak si myslím, že by to mohl být někdo, třeba i ten Luky možná, těžko. Byl byste rád, kdybyste se mohl potkat s někým z té doby? Tak určitě, ono je to aj vlastně už řádka let. Tak by mě zajímalo, jak ty bývalí žáci vypadají dneska, jak se mají. No a co když ta otázka vůbec nebyla vodítko? Co když byla zavádějící? Je tam někdo úplně jiný? Tak v tom případě to asi může být kdokoliv. No. Jak Nenapadá jsem vás. říkal, učil jsem 12 let, takže tu informaci má určitě spoustu známých. Který Že by jsem to byla třeba nějaká dlouho dávná neviděl. láska, to nepředpokládáte? To těžko říct, no. Jako jestli- Nikolo, vy už se dozvíte, kdo si vás zve. Říkala jste, že jste poštu tak jednou, dvakrát viděl. Tak nevím, jestli znáte naší stěnu. Tam na té se vám ukáže člověk, který si vás pozval. A pak se budete moct rozhodnout, jestli se s ním chcete setkat osobně. Tak prosím. Luky. Dobrý den. Je to tak. Dobrý den, Luky. Jak seš to ty? Já bych vám chtěl poděkovat za ty celé roky, že jste mě asistoval. Že jste to se mnou zvládali, i když se nebo nejlehčí za celý prostě ty roky. Rád na vás vzpomínám a rád bych byl s váma v nějakém kontaktu, pokud by to šlo. Určitě se domluvíme. Jo. Tak vy jste říkal, že se tak ano, naznačujete, už to všechno znáte. Dejme stěnu Ano. pryč. Ahoj, Luky. Ahoj. Ahoj. Tak jak se máš? Ty jsi mi vyjel, jsi čím dál větší. Můžu poslat i ostatní kamarády. Jasně, pojďme všichni se seznámit. Nikolo, ti všichni o vás slyšeli, to všechno jsou kamarádi. Tak doufám, že jenom dobré věci. Lukáše. Těší mě, Pavle. Těší mě, Věru. Ahoj, Roman, ahoj. Ahoj, Romane. Vás tady je. A já se jdu s vámi rozloučit. Jsem hrozně ráda, že jsme vás tady měli. Lukáš. Těší mě. Jste skvělí, mám velkou radost, že máte tolik kamarádů. Jo, Jste úžasní. děkuju. A jsem ráda, že se povedlo to Já taky. s Nikolou. Mějte se Děkuji. krásně. Naschledanou. Jo. Naschledanou. Naschledanou, Nikolo, i vám. Díky za to, že jste přišel. Loučím se s vámi se všemi. Díky za to, že jste takový, jaký jste. I dnešní pošta pro tebe končí výzvou. Tentokrát hledáme děti Františky Valentové, rozené van den Hoven, narozené 1918 v Holandsku. Zemřela v roce 68 v Plzni. Mělo by se jednat o Janu Valentovou, ročník 43, Helenu Valentovou, ročník 48 a Hanu Devartovou, ročník 68. Dále hledáme sourozence Jaroslava a Blanku Královi. Jejich otcem byl Vojislav Král, který žil v letech 36 až 2007. Hledáme i jejich příbuzné, dvojčata Josefa a Zdenka Fuchsovi. Jména dalších hledaných jsou na našich webových a facebookových stránkách a také na stránkách časopisu TV Magazín. Moc vám děkuji za pomoc. Mějte se krásně, těším se na shledanou.